Zdárek párek lidi, já vás vítám u dalšího videa z pořadu BMWX. Tentokrát tady máme opět shiftíky, dvoječky, unleashitky, blipky. Ježiši. No nic. Máme tady eliminátor z minulého partu. Samozřejmě slíbil jsem teda, že pojedeme hnedka s Lexusem, takže nám zapůjčí Lexuse, abych jim ho zase mohl rozstřískat na tom jumpu, pokud jste viděli ovšem minulý part. Doufám, že ano. No a jdeme na to. Teď teda pojedu. Pojedu určitě jako, ale jak dlouho pojedu, to nevím. Takže opět vás vítám tady na mapičce. Lexus LFA. A za náma je Rado Turco. Musíme jet prostě v klidu, tady ta mapa má dva brutální skoky, hlavně tamten teda, na kterém jsem vyhořel minulý part. A jedem, teď to dám, věřím si. Takže samozřejmě jedeme eliminátor. A cíl je snad všem asi jasný. Já doufám, že nemůžu si vysvětlovat, kdyby to, prosím vás, někomu nebylo jasný. Ježiš! A už je to tady zase, už to kazím zase, a jasně, a dej mi čouda, teď proč ne? Rozšvíváme to auto, dobře, znova. Takže já si myslím, že tenhle part strávím asi jenom závodním to Lexusem, protože to auto... Ne, dobře. Vím, kde byla chyba, přijel jsem tam ten obrubník, to jsem neměl a to mě prostě dostalo do smyku. Takže jdeme na to a teďka snad bez smyku. Je to hard s tímhle autem. Musím se soustředit. Fakt nevím, proč jdu dopředu vlastně. Tenhle závod bych měl takticky. Klasicky takticky. Takže budeme v klidu. Tady nepřejedeme obrubník. No a hned se to zatáčí líp. Sakra, typek do mě ze zádu trošku ťuknul, takže mě to posunulo. A jo, jde to teďka líp. Ne, obrubník. Jeď, v pohodě, v klidu. Zatím jsme v cajku, jsme na pátém místě, takže vůbec nemusím se nějak vzrušovat. A teďka samozřejmě budu brzdit na tomhle jumpu, ne, že si prostě skočím v plný rychlosti, tady už musím dávat bacha. Yes, no a takhle se to mělo vlastně projet v minulém partu, no ale to se mi trošku nepovedlo, chtěl jsem si prostě jumpnout. Tady to vyjde skoro na 200 km v hodině, no a jedeme dál, bacha, obrubník, aby mě to zase nekoplo, v pohodě. Čas nám běží, takže už bych měl pomalu začít předjíždět. Tady teda předjedeme. Tady to hodně kope, tenhle jumpíček. Dva už jsou vyrazený a já jsem na 4. místě z 6. Takže pomalu a takticky začnu samozřejmě, že předjíždět. Už by to bylo fajn být na prvním místě. Tak. V klidu. A tady zkusíme? Ne, neskusíme. Jo, hele, týpek nám uhnul. A dostáváme se díky tomu na 3. místo. Ajaj, sorry. Zaplatím, když to mám půjčený samozřejmě. A pojeď. Teď to tady. Takže další vyřazen, už nás je jenom 5. Já jsem na 3. místě. Jump? Oh, brutal jump. Trošku teda se nám zašedivilo. Špatně jsme asi spadli. A už jsme jenom 4! A já jsem na 3. místě, takže teďka, předjet! Ne! Sakra! Ale teď se mi snad povede ho předjet, ještě málo mi to uklouzlo, ale pojď! Yes, předjeli jsme, tady musím trošku brzdit, v klidu, jo, jde to pěkně, fajn. Teď už nás teda čeká jenom první, což je nějaký Cassius, to je jak moje kalkulačka Casio, to jo. Cassius Vigdahl, nebo co to je za jméno, je to teda dost divný jméno, ale vypadá to, že se nechá předjet. Pojď, tady v té zatáčce seš můj, yes, jsme ve vedení.
Jsme ve vedení, máme dlouhé vedení. Tak a samozřejmě teď už jsme jenom 3. Za 10 sekund už budeme jenom 2. Yes, je to asi jasný, už si myslím. Jsme už jenom 2 a máme 27 sekund se udržet na prvním místě, tak bacha, aby jsme špatně nespadli, teď to bylo v pohodě. V klídku si tady pojedem, no je to tam, teďka už konečně teda, hurá. 14 sekund, ještě teda nebudu se radovat předčasně, ještě tady máme jednu prudkou zatáčku, takže abych ji projel v klídku. Ano, projeta v klidu, skvělý. Výhra. Že jo, a týpek má naprosto pravdu prostě. Takže paráda, dostali jsme za to 3 litry, no a já si myslím, že v eliminátoru asi budeme pokračovat a dáme si tedy další závod. Dodge Viper SRT 10, takže musím vás upozornit, že tady to asi taky pojedu navíckrát možná, protože ten Viper se úplně děsně, fakt úplně děsně ovládá a hlavně tady ta mapa je fakt brutální. Vím to, protože tady mi to trvalo dost dlouho a dost luxusně jsem se u toho stekal, když jsem to hrál vlastně poprvé. Takže uvidíme, jak se to všechno vyvine. Viper. No teda nic moc vevnitř, jakože. Má to strašně brutální odpich, tato kára. No je to strašně celý takový brutální prostě. Takže... samozřejmě to jede ještě víc než ten Lexus. My musíme být v klidu, hodně v klidu. Že to taky dost slušně klouže to auto. Ale pojedeme takticky samozřejmě. Takticky i prakticky. Prakticky pojedeme takticky. No, tohle teda moc už se nevyvedlo, ale jo, dostalo nás to ještě o jednu příčku dopředu. Teď mi to klouže strašně. No a týpek mě zase předjel a teď prostě mě nechal najet na jeho prdel, no a je to prdel, tak. No tak tohle bude hodně těžký. Já se omlouvám, ještě kdyby mi to nešlo, tak přejdem na normální závody. Ne, ale musím prostě. Výzva přijatá, i když žádná výzva nebyla daná, takže teďka to musím dát prostě. Jedem. Takže vlastně než se první závodník vyřadí, tak na to je minuta, takže tady tam napálíme, ne, předjedem ho ještě, tady v klidu, yes, dostali jsme se hnedka na třetí místo, paráda, i když tady tam trasa je tak brutální tady na to auto, že tady můžu prostě se dostat do smyku, i když jedu sám, takže v klidu, druhý ne, ujelo mi to, jo, druhý ne. Tak si hlídá pozici. Zase ten Casio. A už si ji neuhlídal, takže jsme mu ujeli a před náma je Andreas? Johansson. Tak pojď, Andreo. Ej. Hrozně tomu klouže prdel, vůbec se to neudrží na silnici tohle auto, to je tak strašný. Samozřejmě líbilo by se mi liveko prostě, jo, ale k čemu do České republiky? To nás stálo trošku šedou barvu tady. Ale zatím se držíme teda druhý, což je fajn. Další šedá barvička. Už nás je, ty vole, to klouže, ježiš, to auto je hrozný! V klidu, musím se dostat do klidu, do pohodičky. Auto vůbec nedrží v zatáčkách, což je strašně špatný. Jsou bádaz. Ale teďka možná první, co? Ne, ještě ne. Teďka. Takže posunul jsem ho a on mě tady někdo podjede. Ne, nepodjede. Super, jsme první, je nás 6 a teďka už se musím jenom udržet vepředu, takže nedělá žádný ptákoviny, kohoutoviny, kokoskoviny a tak. Takže tady vůbec nemusíme 300, že jo? Bytečný. A je tady brzda už prudká. Da. Klidu. Paráda.
Už nás je 5, za 10 sekund nás bude 4. Bude nás 4. Ježiš, to jsem vůbec neměl dávat! Já jsem dal ručku a mě to úplně totálně uklouzlo. Samozřejmě je dobře, že Cassius je debil a naboural prostě do mě a zbrzdil za sebou úplně všechny závodníky, takže furt mi zůstalo první místo. Já normálně teď nevím, jestli dělám let's playera nebo komentátora závodního, tyjo, protože to je takový... Když já doufám, že vám to samozřejmě nevadí, já prostě se do toho tak vžívám do té hry, že prostě... Teď jsem si to až všimnul. Takže samozřejmě doufám, že vám teda nevadí způsob, kterým to komentuju. Asi snad teda ne. Je to jak vlastně, kdyby byly závody a já komentoval akorát vlastně mluvím o sobě, protože já to řídím, no a nevadí. Takže musíme se držet. Ty vole, co to zase dělám, Já jsem zase zmáš tu rušku, já idiot. Chtěl mě předjet, ale nepředjel mě. Jsme dva. Máme 29 sekund na souboj. Týpek se asi nebude cpát nějak speciálně dopředu. Co to máme vůbec za týpka? Ales Nine. Jo, tady to je blbý. Ne. Jo. Ne. Slovní hříčka. A je to naše. We won. Good job, man. Nice drive. Woo. Thanks, bro. Nicely. 3 litry k nám do peněženky, spíš teda už na bankovní konto. No a čeká nás teda ještě jeden a tam máme půjčenýho Nissana. Jede se v Tokiu v Japonsku, Westbound Expressway. A tato mapa není zase tak hrozná a to auto se řídí taky dobře, takže tady si myslím, že by nemuseli být už takový problémy. Pěkný Nissánek, no. Je to vlastně auto, který jsme měli jako první půjčený tady v té hře. A volant máme na opačné straně, takže se to bude řídit zajímavě. No tak tohle jsme se mohli vyvarovat trošku. Ej no tak, co je, nějaký Destruction Derby, sakra hoši. Takže totálně rozšvihaný auto, určitě, no jo, no to prostě nejde takhle závodit, jo. Jo, teď to zvládnu, neboj. Jasně. Já vůbec nevím vlastně, co se teďka stalo. Protože jsem to tak rozšvihal, ale určitě, jo, mohl za to nějaký týpek tady, určitě ten se přede mnou, ten Ales. Jo, on se na mě naštval, protože prohrál předtím svoj příčkem, takže si to tady na mě kompenzuje, trapoš. Ale teď mu to je k prdu, když je čtvrtý a první rozhodně nebude. Takže jedem, tady v klidu, brzda, jo. Musím říct, že tohle auto krásně drží na trati. A i hezky se ovládá, prostě. Myslím si, že tady to auto je tak nejpevnější proti tomu Lexusu a tomu Viperovi, bohodně teda. Yes, takže tady se krásně prodíráme. Jde nám to hezky, no dobře. Trošku jsme se opřeli od týpka, nechali ho za sebou. Už nás posunul na druhé místo. A trošku i teda si zvyšujeme náskok, jak tak koukám. A vypadá to, že teďka zkusíme předjet, ne? Radši ne. To jsem nechtěl, kámo, promiň, drž se. Chci, aby to bylo férový, to jsem zase nechtěl, drž se. Nebudeme nějaký moc extra velký svináci. A dojedeme si pro zlato. Rozumně a hlavně, jak se to říká. Nevím, prostě nějak. Tak a jedem, je to naše. Jsme první, teď už se tam teda udržím snad nějak. Možná, když budu dělat tohle, tak rozhodně ne. Takže zad náma je Andreas. Už nás je jenom 5.
A já mám rozšvěný autíčko trošku. Ježíš, tohle jsem nechtěl, tenhle pohled. Ovšem, tenhle pohled je fakt zajímavý, protože je to vlastně přímo jakoby z očí závodníka, ale ten mi moc nesvědčí, protože ten závodník vlastně otáčí hlavou, že jo. Samozřejmě, že taky otáčíte hlavou, když závodíte, ale je to už takový moc. Pak nevidím skoro kam jedu. Poslední pozice vyřazena, takže už jsme jenom čtyři. Já mám dost velký náskok, takže tohle už udržím v pohodě. Jo, jak vidíte, je to vlastně taky podle auta, no prostě. Jak se vám to dotyčný auto ovládá, tohle se mi ovládá fakt pěkně. Proto mám tak pěkný náskok. Krása. Takže ještě tři. Sakra, tady tu zatáčku prostě... Ne, tak asi nesplním. Mám ji 6-8. A teda obrovský náskok, jak na to tady koukám, tyjo. Brutus. Au! Au! A už jsem myslel, že tam budu, tyjo. Pěkný. Poslední pozice byla vyřazena, takže... Už jenom jeden. A já mám teda, jak jsem řekl, fakt velký náskok, takže to tady můžu jasně třískat do mantinely. Ono jo, dej mu ještě, teď je to jenom půjčený auto. Nemoc. Tak fajn, je to naše! To je teď. Dáme si ještě kolizi jednu. Klidně ještě jednu a pojď a dej mu. A já vím, dobrý výkon. Pohoda, kámo, pohoda. Takže dobře jsem to rozšvěl. Úplně totálně zmačkaný. Ježiš, chudák auto. Takže další 3 litry na našem kontě. Získali jsme odznak za eliminátor, no a teď tady máme teda ten drift. Na ten se teda nevím, jestli se na něj podíváme. Radši ne. Zatím. Můžeme se k tomu vždycky samozřejmě vrátit. Tady máme retro, horká kola a moderní B. Takže moderní Bčko si koupíme teda příští part a teďka si zajedeme teda zkusíme ty horký kola. Tady vlastně nám půjčují taky brutální auta. Jo. Jo, prostě. Takže Lexus LFA, Mercedes-Benz, McLaren a Lamborghini Reventon. Reventon? Já myslím, že to je Aventador. Vůbec nevadí, takže... co? Pojedeme od začátku, vezmeme si Lexuse, s tím už jsme dneska jeli. Takže by to mělo být snadnější. Jedeme tři kola. Riviera, takový krásný podíčkový závod, jedeme vlastně na čas. A teď máme aspoň jasnější barvu. Je. Já to věděl, sakra, vždycky, když mi půjčí auto, tak já úplně domrvím. Tak to bylo brutální, co se mi trošku nepovedlo. To samozřejmě musím restartnout. Pardon, že dneska po restartu. Ale i tak to bývá, prostě i to k tomu patří, proto tam vlastně ten restart je. Tyhle, co já dneska dělám, ježiš. Ah, jasně. No nic, teď to zkusím vytočit na pohodu. Dobře, tak ručku jsme se trošku přetočili. Ale zařaď už ty koště, děti, já řadím rychlejš. No, tak dobře, no, tak to bude opravdu zase skvělý čas, bože. To si samozřejmě nedáme hnedka na první místo, takže to pojedeme dvakrát tohle kolo. Tahle mapa mi teda moc nesvědčí. Si
musím říct, že nic moc mapa teda na tohle auto. Jsou mi ošklivý brzdy tady. No jasně, za 13 sekund mám být v cíli, takže to prostě nevyjde. Nevá, dáme si to teda ještě jednou to kolo. Takže to vlastně musíme dojet na první místo. No, tak jenom o 2 sekundy, no, na poslední místo. Ne, proč? Vždyť jsem tam nejel pěkně do TT. Klidu už. Jasně, dej mu ještě. No jo, teď jo, dej mu. A jo, jo, úplně to rozsekej to auto, Marty. Pardon. To prostě občas bývá rage quití. Já si rád zařvu. No, teď jo, prostě úplně můžu platit nový auto celý. Mám na to dost peněz, že jo. A v Česku mi dávají hrozně, totiž měsíčně. Jsem to špatný řidič, dneska jsem fakt špatný. Pomyslím, že se to teda dost lepšího partu zlepší, no, do příštího partu zlepší. Já, no jo, úplně to rozšvěj to auto, teď jo, není tvoje. No, tak to opět nedáme. Teď to ale dám, hej, prostě. Poslední šance, poslední kolo. Zkus to rozšvíjat, ty jajzle. Mluvím samozřejmě sám k sobě, že jo, kdybyste nevěděli. Ano, pohoda. Pořádná brzda. A jeď plnej. Tady samozřejmě taky brzda. A jeď plný. Tady taky brzda. Hezky. Dostali jsme i projet tu zatáčku. Tady hlavně brzda v klidu. Yes, a jeď. Tady nás čeká poslední brzda. A kůl to tam! Pojď první místo, je to tam, yes! No to nebyl skvělý výkon, ale tak co si budem samozřejmě. No, zkusíme teda ještě jeden? Slyším určitě jo, takže Mercedes-Benz. Tady to zkusím napálit do prvního kola, i když tady to... Tady ten německý Hockenheim. Jdeme tady s tím brutálním Mercedesem, který se mi totálně sice nelíbí, no ale on nemá sklo prostě, takže vám mušky lítají do ksichtu. Zajímavě se to řídí, jo, my jdeme vlastně uprostřed. Takže tohle se mi dost nepovedlo. Tak, pěkně, ale musím říct, že teda krásně drží na silnici. To je jako bomba. A prudká, totální prudká, která se mi dost hodně nevyvedla. Už jsou bádo. Všechny tyhle rychlejší auta, tam ani nemá cenu dávat ručku, jsem zjistil teda. Ježíš! No tak, ježíš, co to je? Dobrý, tak jsem si myslel, že mi to jde, tak mi to nejde, dobře. Odejít, tohle auto je hnusný a proto mi to určitě nejde. Tak si teda zkusíme Lamborghini Reventon. Zajímalo by mě teda, jaký je rozdíl v Reventonu a v Aventadoru, protože ty auta jsou úplně naprosto stejný. Samozřejmě, že Aventador je úplně krásný. No jsou fakt úplně stejný, jaký tam jsou rozdíly.
No. Samozřejmě, že tady to auto už jsem trošku zvyklý ovládat, měl jsem ho i v trošku dost rychlejší verzi, takže jel jsem s ním maximálně přes 300. To se mi povedlo v jednom závodě. Samozřejmě, že je ale fakt strašně brutální tohle auto na, jakoby, na tyhle hodně zatáčkovitý sty, protože tam šlapnete na plyn a už jste u další zatáčky, takže musíte brzdit. A jo, zrovna tuhle mapu, trasu, jsem jel i v tom partu, v tom mém gameplay, kde jsem teda měl to Lamborghini. Se mi to moc nepovedlo, kde jsem ho úplně rozšvihal. Ale je o dost klidnější ten než ten Mercedes. Tady jsem měl začít brzdit dřív. Pojď Hrome, pěkně projde ta zatáčka. A teď klid, jo, nice, jo, nice. Dobře, pár se jich povedlo, ještě teda zbytek. O, tady je taky pěkná docela, jakože není jako pěkná ta zatáčka, ale pěkně se mi projde, víte, takhle to myslím prostě. Tak a co tady ta? Snaha byla, snaha se povedla, pěkný. Nice, jsme tam, první. Nebo ne? Yes! A o takový kousek, woo! Pěkný Lamborghini, nesklame, to je prostě... My lover. Pardon? Je to pravda, my lover. No takže, s tímhle Mercedesem nepojedem, protože to fakt... A uvidíme se teda u dalšího partu. Samozřejmě lajky, odběry, komenty. A uvidíme se teda ještě u dalšího partu. Takže zatím zdar.